Já myslím, že velmi záhy se ukázalo, že nejdůležitější úkol, nebo aspoň já jsem to vnímal jako svůj nejdůležitější úkol, bylo tu naši zemi nějak v nové situaci pevně zakotvit. Moderní historie nás poučuje, že tady v centru Evropy, na takovém místě, které je průsečíkem různých pohybů, hnutí, vlivů, postaletí, takovou křižovatkou proudů duchovních a mocenských a podobně, je ohromně důležitý to, jak pevně je zakořeněna a jaká vlastně bude po tom pádu železné opony struktura, politická struktura, politický řád světa, co nahradí to předchozí bipolární rozdělení. A konkrétně jsem tuto naléhavost viděl v tom rychlém a masivním rozšíření Severoatlantické aliance o naše země, nejen tedy o naši, ale i o ty ostatní evropské země a v rozšíření Evropské unie rovněž o naše země. V tom jsem viděl takovou perspektivu určitého spojenectví, kooperace, spolupráce, zaintegrování a zakořenění té země. A této snaze bylo všechno podřizováno, také jsem podnikl spoustu cest, byť krátkých, do různých zemí, kde jsem to nějakým způsobem vysvětloval, či prosazoval, či navrhoval. Já myslím, že snazší a rychlejší je umožnit svobodné volby, zrušit cenzuru, zřídit demokratické instituce, podpořit vznik politických stran, právo zhromažďovací, svoboda slova, to všechno jsou věci, kterých lze dosáhnout poměrně rychle. Čeho nelze, jak se ukazuje, dosáhnout rychle, je proměna mentality, je jakási kultivace společnosti, je to vlastně otázka jakési mravní revoluce. My jsme všichni tady byli, kteří jsme komunismus zažili jakýmsi způsobem deformování, aniž si to uvědomujeme. A tou nutností neustále být přihrben a starat se sám o sebe a podobně. A ukázalo se, že i ti, kteří byli malými dětmi tehdy, jsou tím poznamenáni, protože to viděli u svých rodičů. A že to trvá jako dlouho, je to otázka možná dvou generací, než se ta politická kultura opravdu promění tak, že nebudem opravdu se obávat to nazvat demokracií. Jde to teda díl, než jsme všichni očekávali, a navíc je to komplikováno tou masivní privatizací. Tady prostě bylo absolutně všechno státní, víc než v ostatních zemích. Každé poslední holičství bylo zestátněno a teď to rychle rozdat nějakým soukromým vlastníkům, aniž bylo na to zavčas příslušné zákony a tak dále. To znamenalo otevřít prostor mnoha rozmanitým šejdiřům a mafiánům, a to se ještě propojovalo s tou nevyzrálostí té demokratické kultury a to je opravdu těžká věc, těžší než proměna institucí.